Vítám vás u videa s farmerami. Tak dnes budeme odtajňovat 17 tajemnic, co mám připravené. Tady mám jenom polovinu, ta druhá polovina je na Bahramě. Tam toho je samozřejmě míň, takže začneme na Bahramě. Dneska jsem stál led vrtulníkem. Ostýnka. Takže zase Sora. A pač je tady pan kouzelník Doben. Nebo kouzelný Doben. Tak, samozřejmě, no, Saguaro, tak počkat aspoň do té minuty toho videa, aby jsme mohli odtahňovat. Tak. A teď vidíme spousta náhradí. Jo. Ono tady je i baterka. Batéřička. A dneska si chci splnit jeden úkol v družstvu. Mám taky připravené věci. Na plochách, na sklízení. Jo, hele, další baterčičky. Je to na recyklomat. Je 19. A kolik to ještě bude? 19 a... Je, to je teda nářadího. A zase hřebík je úplně na prd, 18 hřebíků, 23 těch baterek, takže to je dobrý. Samozřejmě už jdeme na ty sazenice. Jdeme otajňovat po dvou, když máme 6. Tak. Co se tam vyleze, samozřejmě z tohohle všechno mám. No, muškovatovní klidvinový západní XXL. Hned první strom a hned je to XXL. No. A ty XXLky se tak počítají takhle. Banánovník, ledvinovník západní a poslední dvě. Tak. Tady jsem 556 tisíc. Tady může být postup celkem brzo. Akácie a muškátovník. Už je druhý. Teďka jdeme na tu farmu, tady to je zajímavější. Tady může vylézt i morče, červenka, ale my začneme stájemi, teda sazenicemi. Jalovec, skalní XXL. Katalpa XXL. Magnolie XXL. Kdoule XXL. Citlivka. A sekvoj. Bídeň. Oranžový chameleoni. Bizoni, jak jinak. A teďka jdeme na tohle. Křeček. Žlutí holuby a... Bažanti, no. Moc slavně to teda nedopadlo. A teďka už jdeme na to splnění toho úkolu. Samozřejmě k tomu recyklovatu se pestuje zase hvězdice, jako vždycky. Ještě nemám splněnou restauraci, takže spustíme ten úkol. Tady je docela dost salátu. Takže můžu dovolit. Akorát jenom včera to morče, dneska už nevylezlo morče. Včera to byl nějak pro mě šťastný den, nebo co. Tak. Nejspíš asi jo. Já jsem to jenom odtajnil nešťastnou náhodou. Ono z nešťastný náhody se stala šťastná náhoda. Jo, 238 už. Takže těch 300 je na dosah. Těch 300 už pravděpodobně už mám. Tak. Já to tady ještě dosklidím, ten salátek. Vážně hrůza sklízet na těch pídipolích. Aspoň si můžu dodělat tu restauraci úplně celou. Jsem na 14. úkolu. Tak, výborně. Přejdeme na kukuřičný políčka. Počkat. Tak tady. Vždycky
Chvíle, jo, vyrostl mi to rajče. Takže tady potřebujeme jenom 100 kukuřice, takže to je v pohodě. Tak, už to mám hotový, jak vidíte. Tak. Takže 19 už mám. Minutu od toho, co jsem to zahájil, tu misi. Tak. Teďka rajčátko, bude to úplně stejný jako ten salát. Tak. Jenom mandragona, jako fakt. Na farmě bude víc těch baterek, doufám. No. Zrajče to taky padá docela. Výborně. Splnili jsme. Nebo spíš já jsem splnil. Restaurace úkol. Takže splněno. Hurá. Jsem měl i jahody ve 13. úkolu a ty jsem si včera ze mnou pěstoval kvůli úkolu oběd, který je tady. Tady jsem chtěl tohle a tohle, jenže jsem to jaksi netušil. Tak teď minutě se podíváme na ten recyklomat, dodává se úplně to samý, nevím. No, takže tady si asi úplně všechno. Až na tu rebarboru. Že jsme si neukázali, jaký zvuky vydává morčátko. Si ukážeme na konci. Takovou jenom jedna baterka, jo. Tu ke dlomu, no taky na úkol oběd. Tak, pět dubna, to ještě nevidím tady zatím. Tak, a mlče. Fakt divný zvuk. Morčátko. To je úplně... Ne. No, kde je taky dlouho? Kedlubna tady není, já měl... Aha. Kedlubna je tady. A já tady měl použít fenik. Sakra fix. Já hubele z toho nechci. 76, no. Tady něco málo doplním. Bahrama produkty, pírka. 47, dáme to tady 25. 8 mincí, 4 mince, 3 mince, tohle budou 4 mince. A dohromady 35, co zatím. No, tak to nedopadlo docela nejlíp. Je tady Barbora. A teďka co stáček. Tak aspoň tady a tady. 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 A raz. A dva. A tři. A na farmě kolik? No, 468 tisíc, do dalších milionů, no. Tak myslím, že
ty dva mega můžu dát tenhle měsíc, tenhle ten. Ještě tenhle ten měsíc bych se teoreticky zvládl. Jana Bahara mě a ukažte to 49. V pohodě zaokrouhlíme to na. Celých 400. To už je přes 300 určitě. Tak 390 no videa. Tak tohle by pro toto video bylo všechno. Doufám, že jste si užili a já se s vámi loučím. Tak ahoj.